Ukaž Jirkovi, jak se to zapíná. To se jenom klikne na čas, jo? Ježiš. Klikne se jenom na čas. No to už je druhý poločas. Poločas. Jenom klikne. Jenom poločas, jo. Jo, dobře. Ne, jestli tam je to dobře, jo, druhá perioda. Dobře, dobře. Takže jenom klikne. Jo, jenom klikne. Promi. Promi, jsem to složil, jsem to hrával dohromady. Jo. Na druhou stranu, pro boha, to mi to bylo chybí. Dobre, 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 dobre.
Jsi politická. Vyhrál!
Thank you.
Thank you.